Zdravíčko, v minulém díle jsem si postavil tady tuto nuznou chaloupku a předváděli jsme si, jak fungují Carpenter's bloky. A nepovedlo se mi udělat svítící mramorovou kostku. Něco jsem dělal blbě, protože to funguje. Nedíval jsem se na to video zpátky, takže nevím, co jsem dělal blbě, ale už to fakčí. Když tady vyrazíme torčku, ať jsou vidět, že jo, neosvětlenosti, tak položíme si Carpenter's blok a nezáleží na pořadí. Buď to dám nejdřív mramor a pak se shiftem glowstone dust, blik, a už to svítí. Ale a když to rozbiju, tak to vypadnou všechny ty věci, které jsou na to použité. A nebo můžu i opačně, nejdřív se shiftem glowstone a pak mramor. Každopádně kostka svítí. Takže já bych si to tady teď vymyslel. Jaké rozestupy? Zapnu si F7 zobrazování těch tmavých míst. Ne, to jsem se vypnul, že? Zapnu si to. Zruším si torčky. Nemusím se bát, že se mi tu něco spawne, protože 24 bloků ode mě se nic spawnout nemůže, takže tady je to dostatečně všechno blízko, aby se tu nic nemohlo spawnout. A teď si potřebuji vyzkoušet nějaký, abych spotřeboval co nejméně těch kamenů. Takže nějaký minimalistický vzor, který je potřeba. Když dám torčku doprostřed někde, tak nedosáhne ke krajům. I kdybych ji dal asi tady, tak pořád zůstanou kraje. Takže zkusíme dvě torčky v nějakém rozestupu. Budu to dávat tady hned ke zdi, abych to úplně jakoby maximálně předvedl. Jakou vzdálenost potřebuju od okraje, abych vůbec tady. To je maximum. Když to dám už sem, tak už bude, jo. Čili tohle je, jo, minimální, maximální možná vzdálenost od kraje. Tady ještě čtyři, kdybych, to je, tím pádem je hloupost to dávat takhle blízko sebe. To už je můžu dát dál od sebe. Takže někde řekněme, dáme to odhadem, když jsme to dali rovnoměrně, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. To je zhruba 18 děleno 3, to je 6, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. To bych to rozdělil na 3 díly, ale to je hodně plus minus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, řekněme tady. Ty dvě jsou zbytečně moc blízko u sebe, když je dám dál od sebe, tak ještě víc toho osvítí. A teď budu muset něco dávat doprostřed. A teď jak daleko? Možná by stačilo, tady to by nestačilo, protože pak to nemám tady pokryté, aha. Ale to stejně budu mít pokryté zase dalšíma. To bude chtít menší rozestupy, dobře. Tohle vykryje ty prostředky, ale tady ten kraj stejně musím najít kolik. Uf, to by muselo být takhle nahusto. No, když to dám dál, tak už to nebude stačit. Dobře, když je dám dál od sebe ještě pořád, bude to nějak, kdybych je dal takhle. Další by mohla být až, jo, další by mohla být tady. Kdybych je dal ještě dál od sebe, tady mám 3 a 3, jo, mám to symetricky, mám. A další by tím pádem mohla být vzhledem k tomu okraji stěny, aha, tady. To by asi tak bylo maximum, to si zkusím teda tady jakoby osadit. Ještě je tam, myslím, rozdíl, že glowstone svítí o jednu jednotku více než torčka, takže ještě to bude jakoby o malinký kousek lepší. Tak, takže takhle by to bylo. A pak už by stačilo dát teda jenom doprostřed, tady to nejde symetricky, takže třeba sem. Takže tenhle vzorec, když dodržím, raz, dva, tři, čtyři, pět mezi nima, raz, dva, tři, čtyři, pět, takže tady a tady tři od okraje. Raz, dva, tři nebo čtyři spíš, tři vynechat a pak zase doprostřed jednu a už to skoro máme, že? Raz, dva, tři, čtyři, no tady to vyšlo zrovna takhle těsně ke zdi, tři vynechat a tady, tak a tohle to musím teda osadit
těmi glowstony. No a napadá mě, že bych to mohl, abych pak našel, kde ty světla jsou, kdybych s nima něco potřeboval, tak já bych je mohl dát nějakým trošku jiným vzorem, že bych na ně poštval ten chisel. Chisel mám zde, tím jsem si přepnul, že mám pryč ty marbly, takže si je dám sem, přepnu se na chisel, dáme si marble a zkusil bych ho nějak jenom lehce trošičku malinko, nějaký vzor na něm dělat, co bych tam tak dal. Nebo jenom mírně jiný odstín, že to převedu na Marbles Project Red. Nebo ten světlejší právě, já bych zkusil asi tohle. Kdybych to... Zkusíme, takže jdeme rozmístěvat. I když tady to vlastně blbost, proč bych to dával takhle, jo, já ještě můžu ušetřit, že to celé posunu. Takže ještě změna. Znovu si to zapnu, ať to je vidět. Takhle. A já můžu, že ho snímají určitě někam dál, než se mi tu objeví tady. Takže tu. Tady by to mělo stačit celé posunout o pár kostek. Ano, to jsou ty. Aha, a teď tím pádem ale budu muset... Jo, ještě to vyšlo, to už je moc. Takže sem. Což může být. A další, možná jsem asi nic nezískal, co? Kdybych zase jel těch pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. To vypadá, že bych měl dát tady, že jo, podle toho tvaru ideálně. Takže čtyři jenom vynechat, ne, raz, dva, jo, čtyři. Tady bude další. A tím pádem jsem, kde jsem byl, raz, dva, tři, čtyři. Jo. Akorát možná, že tady jsem ušetřil, jo. Takhle to bude stačit tím pádem. Zajímavé, že tady to vychází, teda uprostřed. OK, tak pojďme to takhle udělat. Takže zruším torčku, udělám díru do země. A carpenter's block rozsvítit, obarvit. Jo, to by šlo. To by šlo, zkusíme. Takže zase carpenter's block se shiftem rozsvítit, obarvit. Tak. Takže mám rozsvíceno bez torček. Nevím, jestli se mi líbí na podlaze tady ty čtverce, ale oni se dají, ne, už se teď nedají vlastně čizlem asi na místě, protože už to jsou carpenter bloky a není to obyčejný čizlový. Jo, nejde s tím už teď na místě to mění, zatímco normální bloky se dají, což bych si mohl vyzkoušet. No, mohl bych dát na zem stejný, jako je na zdi, aby to mělo podobný tvar, joj. Nebo jenom takové spíš, možná spíš takové, méně výrazné. No, anebo jsem říkal, to je tam z Project Red. Anebo z Blue Poweru, svítící bílý, no, nevím. Dobré, necháme to zatím tak. Takže to je princip, stejný pak použiju i tady, místo torček v okolí. Tady, jak vidíte, sloupy jsem ještě nijak nevylepšoval těmi mikrobloky. Ale to už bude za kamerou princip je jasný. Tak. No a podíváme se dále na jednu takovou zase celou oblast, kterou jsme ještě nenačali. Zatím jsme si ukazovali nějaké módy, které řeší design naposledy. Ukazovali jsme si automatické těžení, například automatickou úpravu krajiny, že existují trubky a motory, které pohánějí stroje a tak dále. Ukazovali jsme si destilaci paliva a to si myslím, že jo. Pak jsme si ukázali Tinker's Construct, že má svoji pec, že jsou zvláštní nástroje. A to jsou všechno takové ty oblasti, které mají i různé jiné módy, ale zase po svém. Další možností je teďka úložný systém. Další oblast, do které mnohé mody zasahují, že nějakým způsobem vylepšují bedny.
takovým nejznámějším, už je noc, jdeme spát. Teď mě napadá ještě další třída modů, které jsou mody pomocné, jako je mapa, tady to nejí a třídění, že můžu třídit věci v inventáři a takové mody, jakoby servisní, které nepřidávají žádné kostky, nemění mechaniku té hry, jenom vám jakoby zpohodlnějí to hraní asi nějakým způsobem. Zpátky k těm bednám. Takovým nejčastěji používaným modem na tohle je Iron Chest. Myslím, že se to jmenuje Chest.s. Ne, Chest asi jenom. To je celé, není tam toho moc. Ještě můžeme takhle, když si dáme mod a najdu si tu Iron Chest, tak můžu buď to dvakrát kliknout, pak si ho vyberu, že jenom ten mod. A když nepravím to zase, ne. Jak to zruším, kliknu na mod, jo. A když si za shiftem levým, jo, tak se mi tady dolů předepíše mod Iron Chest a to je filtr, že chci filtrovat jenom věci z tohoto módu. Vidím, že nás přišel výbušná návštěva navštívit. Nestihl. Padá z něho... Umři. Nevím proč sice, ale... Je, motýl, já chci chytit motýla. Tak, a je pryč asi. Co? Asi. Pozbíral jsem nějaký pušný prach, jo. Tak jo. Takže mám vybraný teď ten Iron Chest mod. Principem Iron Chest modu je, že můžete si klasickou dřevěnou bednu upgradenout na Iron Chest, což je bedna obložená železem. Zase je tu více variant železa, díky různým módům, tak on je střídá, ale všechno je to železo vlastně. Takže je to jedno, jaké použijete. Čili obalit vznikne železná čestka, která má větší kapacitu než ta dřevěná. Pak tu máme zlatou čestku, což je železná čestka zase obložená, že jo, všechno je to zlatem, obložená zlatem, která má ještě větší kapacitu. A pak logicky diamantovou čestku, což je zlatá čestka, dva diamanty a sklo. A získáte čestku, která má kapacitu asi 100 něco míst, 100 steků se do ní vejde. Dost velká bedna. Kromě těch tří základních jakoby je tu ještě takové vedlejší, že tu je měděná bedna, kterou zase dřevěnou obložíte mědí a ta má, podíváme se, myslím si, že má méně než ta železná, že je to takový mezistupeň. A stříbrná, což je ta měděná obložená stříbrem a zase bude mít nějakou kapacitu. Pak je tu ještě obsidiánová, která je odolná proti výbuchu, nebo hliněná, která má snad jenom, nevím, jeden nebo dvě pozice, ta je úplně nesmyslná, nebo něco takového. A to byly recepty, jak se dají vyrobit přímo ta čestka. Ale kromě toho můžete i čestku na místě upgradenout. To znamená, když se podíváme, tady je upgrade z Iron to Gold. Gold to Diamond, jo, Copper to Silver, Silver to Gold. Takže nás zajímá Wood to Iron Chest, jo, dřevěná na Iron. Já si to schválně udělám, což je dřevo a železa kolem. Já jsem si někde vykopl ten krafťák, aha. Takže bych si vyrobil, jo, Wood to Iron nebo Wood to Copper. Takže Wood to Iron si vyrobím ten upgrade. A pak můžu kliknout na nějakou čestku, najdeme si nějakou, kde je to složitější, třeba tady jsou různé věci. A když teďka kliknu na tu, vyberu si, protože to je dvojbedna, já si můžu vybrat jednu tu půlku, kliknu, oni se rozdělí, tohle je ta druhá půlka dvojbedny a tady vznikla, jo, větší, tady ta má, že jo, 3x9 slotů, 3, 6, 9, jo. Klasická bedna. Dvojbedna má tím pádem 6x9 těch slotů a železná bedna má taky 6x9, čili železná je to též jako dvojbedna, ale zabírá jenom jedno místo a navíc se dají dávat vedle sebe, což u dvojbeden musíte střídat tu klasickou čestku s tou nástražnou. Takže má to své výhody, ale stojí to 8 želez vlastně na jednu bednu, musíte obložit bednu železem jakoby. Na zlatou to stojí 8 zlata a na diamantou to stojí ještě 2 diamanty navíc. Ale to je v zásadě teda princip tohohle modu. Hodně se používá, většina jakoby playerů používá tady ten mod pro tento účel na větší bedny.
Ale já jsem si oblíbil jiný, který je méně známý, přestože bývá v těch modpecích, tak se moc u nás aspoň ho moc lidi nevyužívají. A tam jsou bedny s podobnou kapacitou, ale mnohem levnější. A ten mod se jmenuje Better Chest. Můžeme si ho zase takhle vybrat tímhle způsobem. Jakože lepší čestky, Better Chests. A to jsou jeho kostky, které přidává. Základem je Adjustable Chest, nastavitelná bedna. Ta je obyčejná bedna obložená cobblestonem. Mám cobblestone, mám, bednu nemám a asi nemám ani skladem nějakou přímo, takže si vyrobíme bednu. Jdi pryč, to mám, jo, to je moje železo, může jít pryč, no tak. Takže dřevo, ze dřeva čestku a čestku obložit cobblestonem. Tak, tím získám adjustable chest. Bedna, dám ji. Ona má takové divné, to se mi nelíbí, že má takové křivé, jo, kurzívové úložný prostor. Takhle má stejný prostor jako obyčejná bedna. 6x9, 3x9 míst. A dále se dají dělat upgradey. Upgradey, tohle všechno jsou upgradey v podstatě. A upgrade, nejdřív se vyrobí upgrade case, to je taková základní šablona pro upgrade. Takže tam taky nějaké železo je, ale vyrobí to 8 a ze 4 iron barů, což není moc, a dřevěné planky a tyčka. Takže když si vyrobíme iron bary, nebo můžeme to, ne, právě že ten mod Better Chest, aspoň schválně to zkusím, nefunguje tady v tom easy craftingu. Ten easy crafting nerozezná, jo, když dáme adjustable chest, což bych na ní teď měl mít, tak on ten recept nenajde. Tenhle mod má nějakou zvláštní způsob, kterým ty recepty tam ukládá, že to nevidí tady ta čestka. Takže si to bude muset vyrobit ručně. To znamená, jak se dělají mříže, to bude nějaká... Ne? Něco takového, jo. A ze 6 ingotů mám 16 mříží, to znamená, jo, to je, na jednu tu mříž potřebuju, já nevím, půl ingotu, nebo ani ne. Spíš třetinu, takže nic moc spotřeba železa to snad není. Vyrobím si dvoje. Tak a říkali jsme mříže, dřeva a tyčka. Já jsem slepoň, jo. Takže mříže, tyčka a dřevka, můžou být snad různé. Jo, a máme 8 upgrade caseů. Což by mohlo stačit. A teď chceme například slot upgrade, to znamená zvětšování té bedny. A to je jenom ten template, ten upgrade case obložený dřevěnými planky. Takže opět levná záležitost. Když to dám tedy, vyrobím si dřevo ještě, těch plenků mám. Potřebuji 32, abych vlastně 8 těch upgradeů zupgradoval. Takže když si uděláme 32, překnal jsem to. Když si uděláme takto a jak to je, jenom obložit ze 4 stran tu, tu, tu a tu, tak mám 8 slot upgradeů, což je zároveň maximum, které tam jde dát. Takže teď měla bedna klasickou velikost. Dám tam jeden slot upgrade, už má 4x9 místo 3x9, jo? Přibylo 9 slotů. Další upgrade. Přibylo dalších 9, ale ještě se to přeuspořádalo. Teď to není 9x, ale je to, myslím, že 13 nebo 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12x. No a takhle jich tam dát, myslím, teda těch 8. Všech 8, ne 7, jeden tam už nevešel. A tohle je teda čestka ze 7 upgradey. Myslím, že když na to najdeme, na ten upgrade, jak to píše, maximum upgrades per chest je 7. Takže poměrně levná, samé dřevo, troška železa a nějaký cobblestone a máte takhle velkou čestku. Té čestce tady existuje, není tady, aha, součástí, jmenuje se to Aromic Hammer. Aromické kladivo, toto je totiž mod od člověka, který má nick Aroma 1997. A on, tady v tom modpacku jsou asi tři mody od něj.
Takže to kladíško není součástí té Better Chest modu, ale je součástí jakoby jiného modu od toho Aroma, ale platí i na ty čestky. Takže jak si vyrobím dva železa, cobblestone a dva tyčky. Můžeme, abyste si zvykli na používání tohodle, tak ne, jo, to půjde vyrobit vlastně. Dáme aromik, ne. Nemám, železa mám, tyčky by to mělo umět vyrobit a co tam bylo, cobblestone, ne? Nezvládáš to, takže ani to neumí, jo? Dva ingoty, dva styky, dobře. Tak ne, no. Takže, jak jsem na tom se stykama? Můžeme si to převést celé. Takže styk, železo, cobblestone a mám aromik hammer. A aromik hammer je vlastně nástroj, kterým se pracuje teda s těma, když chcete měnit věci s těma čestkama, když pravým kliknu, tak on mi ukáže ty upgradey. Já je můžu jakoby, teď je nemůžu, jak se vyrábějí, shift right click odstraní jeden upgrade a shift left click všechny. Jo, teďka můžu zase tu čestku zpátky shift left click. Ne, tohle ne. Můžu tu čestku toho, že to má divný design, to se nedivte. Takže asi když jsem... Aha, kladívku jsem si kvůli tomu přehodil. Takže asi když jsem uvnitř, tak teď shift right click, ani left click, nebo to musí být, počkat, kde mám opravdový shift, aha, to musí být opravdový shift, ne plížení, ale shift v skutku. Teď jsem je odstranil zase, ty upgrade zase tam můžu dát, když dám kladívkem teda shift right click to remove one, jo, teď je můžu ubírat a ta čestka se, jo, nesmím kladívkem, se příslušně zmenšuje. Dám je tam zpět, tak jsou tam. No a dal, to, co jste viděli, že ta čestka jde, já si do ní dám věci. Jo. A dá se pomocí toho kladívka, když teda dám pravý klik, ne, když dám se shiftem pravý klik, tak on tu čestku je schopen sebrat i s jejím obsahem. Akorát mají nějaký problém asi s texturama nebo s modelem, že jo, ta contain special data, jo, že tam jsou věci asi uvnitř. Aha, já vím, nemá texturu, nemusíte to reportovat, vidíte, to jsem se ani nevšiml. Čili on to nahradí Minecraft, protože to nemá texturu, asi nějak zapomněl pan tvůrce modu nebo něco, tak ta vykopnutá čestka vypadá takhle divně, to je takový standardní Minecraftí vlastně vzor, který on použije, když to neví, jak to zobrazit, řekněme, nemá k tomu tu texturu a tak dále. Ale když to položím zpět, tak je z toho zase ta bedna a v ní jsou ty věci. Takže taky, no a dají se dávat na sebe, dají se dávat vedle sebe z problému, dokonce té čestce nevadí, když je něco nad ní a otevře se, což normální čestka, když nad ní dám cobblestone, tak stejně, jo, můžu do ní vlézt. Takže myslím si, že o dost lepší čestka než klasická a přitom poměrně levná. A to není zdaleka vše, co ty čestky umí, oni umí pěstovat obilí, stromy, rozmnožovat krávy, všecko pomocí té bedny, jenom s patřičnými upgradey, ale to si necháme na příště. Pro dnešek máme přes 20 minut záznamu, takže se mějte.